To existuje, jo. Jich 11. Talon, Twisted Fate. Tam Kenč. Tarik. Tristana. Jsou tam vůbec nějací? Trash. Trundle. Teemo, Tam Kenč. Aatrox W. Aatrox VTV. To je Svein W. Svein. Fiddle. Hečko? Fiddle. Ok. Serafín. A hry? Sonakle. Ty vole, tohle bys kdo neměl vědět. Disappointed! Popilt. Popilt, jo. Myslím, že to bude chyták někdy. Viktor, Ečko? Viktora. To je Annie, dvojité Včko. Annie W. Fizz, dvojité Včko. Fizz W. Katarína Kve. Tristanou. Pomalu, Snejksi. Já jsou W. Brazílie. Brazílie. Parazilia. Z toho je Conor. Irsko. Irsko. Kypr. Kypr. To je... Není Rakousko. Litva. To je Lotyšsko. Lotyšsko. To je... Denmark anglicky. Jak to je česky, sakra. Dánsko. Aha. Congratulations, you played yourself. Portugalsko. Portugalsko. To je nějaké malé věci, tak. That's what she said! San Marino. San Marino. Argentina. To je Srbsko. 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 Turecko. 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 You know you want me. Evelyn. Evelyn. Every adventure is better with a friend. Nunu. Nunu. Kragas. The guilty will know agony. Tabiego. Varus. Varus. I'm not big on sermons. Broken bones teach better lessons. To nemám absolutně ponětí. Puf, to nevím. Hilary. Lady Luck is smiling. TF. Twisted Fate. Twisted Fate. TF. Draven. No to asi jako ne. This'll be a blast. Zix. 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 To dobro, ten Vigar. Dobro. Zix. Já nemám zaprutý na tom, já nemám zaprutý zvuky na klientu, takže pro mě tohle je jako střílen zvuka.